Od jarních měsíců se mohou návštěvníci mezříčského hřbitova často setkat s procházejícími policejními hlídkami. V měsíci březnu jsme přijali oznámení od provozovatele městského hřbitova, že došlo k poškození několika těch hrobů. Proto jsme přijali vlastní opatření ve spolupráci s policií České republiky. Hlídky městské policie vlastně zajíždějí v nepravidelných intervalech na městský hřbitov a provádějí kontrolu vlastně pohybu podezřelých osob v areálu vlastně hřbitova. Na náhrobcích se kradou především měděné lucerničky, vázy a jiné kovové doplňky. Provozovatel hřbitova vidí problém v několika rovinách. Současné výkupní ceny barevných kovů ve sběrných surovinách jsou výrazně vyšší, než je například průměrná hodinová mzda. To si nemyslím, že je zrovna to ideální. Za druhé, ty sběrné suroviny nevím, zda důsledně evidují, kdo to tam dones a tak dále. Také si myslím, že situace na hřbitovech je poplatná situaci v celé společnosti. Každý majitel hrobu má poškození hlásit na policii. Součinnost městské policie s vedením hřbitova si jeho správce velmi pochvaluje. V poslední době, myslím po poslední personální změně, bych mohl říct, že je výrazně lepší, jo? Je vstřícnější. Prostě mám pocit, že i pracovníci městské policie líp chápou smysl vlastně hřbitova.